hodinu, ten čtvrt na autobus. Ty jo, ukáž, jo. Tak jsi jedna Etnu, jo? To jsem chtěl slyšet. No jo, fakt až za hodinu a čtvrt nám to je. Ahoj. Takže jsme teda na spodní stanici lanovky a míříme na Etnu. Jak jsme víš se teďka? 1900. Ano. A dostaneme se nejspíš do 3000 na spavnosti. Skvěle. Tady nádherně. Tak za námi se usmívá Etna, kráter. Jsme téměř ve 3000 metrech, ale otáčíme to. Už jsme mimo trasu. Co se jim mají za horkou bramboru? Vy to dám koji, prosím. Tady můžete vidět řecké divadlo, tak se tady pořádně rozhlídněte. A tamhle vzadu asi vidíte Etnu, tam jsme včera ťapali. Je to fresh, mám to rád, dá se na to dobře hrát. Mac Burger. Sas, mladá paní, kam to jdete? Kde to jsme, prosím vás? Jsme správně. Jsme tam správně? Hmm, Duomo. Bene, bene. Piazza Duomo? Kostel Duomo. Che es? Es la... Co je kostel? Iglesia. Iglesia. Ah. Oh. Nás, turistku, kde to jsme? Sotto invece è la piazza di Marina Corta. Prostě prvomajový polívek pod kaktusem je, myslím, že originální.
To je láska. Pokus číslo 2, tady to vážně kvete. Dosáhli jsme toho, jsme na vrcholu jednoho z kopců Lipari. Co tady děláte? Já letím! Skoro. Nebo zalezám. Dal jsem si arančiny, pistáčové, se zvědět, jak to bude chutnat. Vlastně nějaké rýžové. A u mě zase budou pistácie. Rýžové? Dívej. To vypadá jako vymazlené lasagne pro Merinku. Poslední dnešní promávý polibek pod citronovníkem Lemon Tree tady pro Marinku. Tak se ti lásko na Lipari líbilo? Pěkný ostrov je to, opravdu. Krásně, lidi tady jsou kopce. No paráda. Takže la proxima. Ona má zpátečku. Ty jo, ona je zpátečnická trochu, ne? Se skoro nebojí. Wow. Vrcholek Vulkána. Je teplý jarní den na Vulkánu a já se jdu zaplovat do tady téhleté vody, protože to mají být teplé prameny, takže jdem na to.
sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you. But nothing ever happens, and I wonder. I'm driving around in my car. I'm driving too fast, I'm driving too far. I'd like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you. Takže tady máme arancino, cheese and ham, spinach with cheese. A je to vlastně dělané z rýže, a buď ze zeleniny nebo šunky. Lepší zeleninová. Lemon tree. Turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around. And all that I can see is just another lemon tree. Sing da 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 da. I'm sitting here, I miss the power. I'd like to go out, taking a shower. But there's a heavy cloud inside my head. I feel so tired, put myself into bed. Well, nothing ever happens, and I wonder. Isolation is not good for me. Zdravím z krásného přímořského sicilského městečka Cefalu, který tady disponuje opravdu nádherným kostelem Duomo. A to počasí dneska přijímá na koupačku. And you wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. And all that I can see is just another lemon tree. A teplota vzduchu je 19 stupňů, teplota moře 32, takže já to jdu vyzkoušet a se zde dostu teda vlezu. Jde na to! Just a yellow lemon tree. To jako hodláš sníst? Vypadá to dobře. To je tak pro tři rodiny, ne? Poměrně velkých rozměrů.
vytěženo? Je v tvém těle teplota rozložena symetricky stejně? Tak tady mám teplotu asi tak o půl stupně vyšší než ano. Tady. Ano. A když já to takhle jako mám, když mám vlastně rozdělenou teplotu rukou a potřebuji to jako vyrovnat, tak většinou dělám to, že si najdu někoho, a takhle si zavřel. Děkuji. To jsem rád, že jsem teda poblíž. Na hřebení severně od údolí chrámu se rozkládá moderní Agrigento. Ulala. Ego, ragazzi, prego!
To vypadá nějaká brioška se zmrzkou. Tyjo, to je dlabanec. Čokoládová s karmelem. Tak jak ti chutná zmrzlina v housce? Taková housková je. Housková čokoládu. Karamelová. Jistě specialita. Ahoj! To super.